To mám tady. Black Gum, Black Audi. Dobré. Souhrada, dobrý den. Já jsem vystoupil teďka z Vlakáče. Hrozná cesta z Prahy, hrozná. Ale podle navigace mi to ukazuje 4 minutky pěšky k vám. Jo? Dobré, děkuju. Dobrý den. Nazdar. Já jsem přišel na ten inzerát. Já jsem strašně rád, že jste si na mě našel čas, protože Black on Black Audi to byl vždycky můj sen. No jako ten lag je trošičku zašlý, ale já jsem to chtěl hlavně kvůli tomu, že to je Black on Black. Ale počkat, to není úplně Black on Black. No já jsem to tam trošku škrabnul, já jsem tam hodil do žluté folie, ale to vůbec nejde poznat skoro. Prosím vás, já jsem tady jel 4 hodiny na Black on Black Audi. Co to jako má být? Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Nás a jeho reakce bude nejlepší. Tato má guláš rád, tomu udělejte vždycky. Jedeme dovnitř, klasika, vyjedeme ven, tam je klipač, jedeme na zeď, nerozbité auto, jedeme tady, jedeme kolem boudy, takhle zase do toho, tak a skončíme asi tu, ne? Tak jo. Jo? Dobře. Ty mu věříš, jo? Jo. Muše. Han, to kým drift. Jo. No to jo, já bych dobro. No, dávaj, dávaj. Ale už se, že to má vyšité, ty sedačky. No, to jsou pěkné rejdy už. Prda? No. No. Popi. Popi. Prosím. Nakreslil, že? Ne. Já nekreslím. Kamo, jak jsi tak vzal? Ne. Vysoko. To. Guláš tam jsou má. No. Ode mě ne. Ne. To musel kekzo vzít. Nemyslíš na těch dveřích? Na těch spolesových? To není ode mě. Já v tom nemám ruce. Říkal něco podobného u kekse. Že to? Že tam nic nemá. We'll be right back.
sound.